Tak já vás zdravím u dalšího článku a dalšího videa. Právě jsem ve 38. týdnu a zdravím vás těsně tady před vánočními svátky. Stále se hlásím, jako že jsme dvě v jedné, jak se ta naší princezně nechce ven. A v tomto týdnu jsem teda těsně před těmi Vánoci byla na další kontrole, kde jsem teda první byla na monitoru. Monitor se teda tento týden povedl natočit, alespoň. Akorát na druhou stranu byla zase nějak moc živá a stačila třikrát skopnout sondičku z bříška. Ale monitor se natočil, byl v pořádku. Pak na poradní mě paní doktorka vyšetřila. Stále jsem tedy otevřená na jeden prst a malá tedy tlačí hodně hlavičkou dolů. A další monitor mám o druhý vánoční svátek, aby jsme věděli, jestli je miminko v pořádku. A poradnu teda mám naplánovanou až na 2.1., což je tedy termín, ale paní doktorka se se mnou rozloučila, popřála mi hezký Vánoce a říkala, že teda doufá, že na té porodně toho 2.1. už se neuvidíme, ale potkáme se někde v porodnici. Tak uvidíme, kdy se té malé bude chtít na svět. Už jsem si paní doktorce stěžovala samozřejmě, že už mi otýkají hodně nohy, kotníky, lítka. V noci spát už je teda takový nadlidský úkon, protože každý přetočení už mě bolí strašně, třísla. Takže moc už toho nenaspím. A zvednout se třeba z nějakého dřepu už jde opravdu hůř a hůř. A si často bříšku protahuje nožičky, takže mě kope do boku a tím, jak už tam má stále míň a míň místa, tak je to opravdu už hodně bolestivý. Takže se modlím. Na jednu stranu bych to už chtěla mít ráda všechno za sebou, ale na druhou stranu se bojím, aby jsme nezačali rodit teda na Štědrý den. Aby jsem si ten Štědrý den užila s dcerou a s partnerem a nemusela ho trávit teda někde v porodnici. Když samozřejmě pokud si malá rozhodne jinak, tak s tím nikdo nic nenaděláme. Tak my jsme na Vánoce přichystaní. Teď jsme o víkendu nazdobili stromeček. Nákup potravin máme taky z velké části, takže už nám chybí jenom pár drobností a kapříka, takže už se tak nějak všichni těšíme. Hlavně malá se těší na toho Ježíška a už se těší, až otevře poslední okýnko v kalendáři. Takže si to chceme hezky užít. Stále přemýšlíme, co budeme dělat o Štědrém dnu, protože většinou se chodíme projít někam na trhy, třeba minulý rok jsme byli na kampě, což bylo moc hezký. A pak se chodíme koukat na Jezulátko, tak přemýšlíme, jestli takovou procházku teďko udělat, nebo ne, aby jsme třeba například večer místo rozbalování dárků nejeli do porodnice. Takže jsme se dohodli, že uvidíme, jak se o Štědrý den probudíme, jak se budu cítit. Ale musíme někam vyrazit, aby nám to čekání na toho Ježíška nějak uteklo. Tak samozřejmě taky uvidíme malá, jak na tom bude zdravotně, protože po týdnu ve školce samozřejmě se ji zase přinesla domů rýmu, což je úplně nekonečný kolotoč. A stále zvažuji, že teda přes to 6. nedělí asi bude doma, protože nechci riskovat, aby mi chodila každý týden domů s takovouhle šílenou rýmou, kdy to teče z nosu, z očí a to by nebylo asi pro
takový miminko dobrý. I když tu imunitu stále nějak posilujeme, tak prostě aspoň tu rýmu prostě přinese. Samozřejmě jsem ráda, že nenosí nic horšího, protože ve školce se jim třeba momentálně rozmohly vši, takže musím zaťukat, že opravdu toho zatím nehrozí. Tak a já se teda pro tento týden s vámi rozloučím, popřeji vám, ať si všichni užijete krásné, hlavně pohodové Vánoce, ať jste všichni o ty Vánoce zdraví a ať je trávíte v tom nejbližším kruhu s těmi nejbližšími, jak s kterými, které máte rádi. Jsem zvědavá teda, jestli se příští týden ohlásím ještě s miminkem v bříšku a přeji vám teda krásné Vánoce.